Začínáme teď prvních 10 dní takový ty obecné přípravy, hodně budeme běhat, budeme trénovat ve velkých objemech, ne tolik na intenzitu. Vždycky do 14. začínáme ten blok utkání zápasový, který se prakticky dvakrát v týdnu se hraje utkání, tak znamená, že tam se zaměříme spíš už na tu kombinaci, na systém hry, na technicko-taktickou složku, no. A potom je tam zase takový blok únoru, kdy potrénujeme 10 dní bezzápasovej, no a pokud se připravit na soutěž. Jsou připravené zápasy? No tak ty jsou, já si myslím, že jsou docela kvalitní, řekl bych, že i hodně kvalitní. No a jejich dostatek, nechceme dělat takovouhle změnu v kádru, jaká se dělala v létě. Takže prakticky v létě přišlo úplně nový mužstvo, takže teď už jenom takový kosmetický.